Příjemné sobotní poledne u pořadu Volejte řediteli. Příjemné sobotní poledne z Prahy, která je slunná a vy můžete skrz okno v našem newsroomu vidět, že opravdu venku svítí sluníčko, lidé chodí na procházku, nedívají se zrovna teď na televizi, ale vy, kteří jste se rozhodli, že se dívat budete, vidíte, že jsme si dnes pro pořad Volejte řediteli vypůjčili newsroom, jak my říkáme, vidíte, zase používám odborný anglický termín, ale řekněme zpravodajský sál televize Nova, abychom vám ukázali toto nové prostředí a trochu mu také pomohli k popularitě u vás. Vidíte, že okna jsou otevřena, že je skrz ně vidět a mohu začít hned prvním dotazem, který přijali naše slečna Tereza a slečna Jana, které budou přijímat vaše telefonáty v průběhu tohoto pořadu. Souvisí s newsroomem a sice paní Málková z Prahy se ptá, zdali moderátorům zpravodajství nevadí divácký zájem za oknem v newsroomu. Vadí. Přiznáváme se, že vadí, je to pro ně zatím velmi neobvyklé, když vidí, když bočním pohledem vpravo vidí řadu tváří, kteří sledují, jak oni jsou soustředění a soustředěně se dívají zrovna takhle do kamery. Takže je to trošku problém, musí si na to zvyknout, ale myslíme si, že to stojí za to. Ten přímý kontakt skrze okno je velmi zajímavý. Začneme, než si uspořádáme všechny dotazy, kterých je zase velmi mnoho a zase nebudu schopen odpovědět na všechny, to je moje omluva těm, kteří se cítí zhrzeni tím, že neodpovím právě na jejich dotaz. Než si je utřídíme, podívejte se na dva příspěvky, které vám okomentují. Týkají se dalšího okruhu otázek, a sice otázek, zda televizní stanice Nova bude něco sponzorovat jako sponzor. Prosím, podívejte se. Tak zatím ho nevidíme, není připraven zatím, takže pojedeme na další dotazy. Vezmu z této hromádky. Proč se nevybírají kvalifikovaní moderátoři? Ptá se paní Zvenová z Prahy 8. A proč není v pondělí a v úterý v pořadu Snídaně s Novou Lenka Hornová? Ptá se paní Chaloupková, paní Stuchlíková. Ty dva dopisy spolu souvisejí. Předpokládáme určitý pohyb moderátorů z jednoho pořadu do druhého, z televizních novin, ze zpravodajských relací do Snídaně a jinam. A stále zkoušíme. Zkoušíme nové a nové moderátory. Právě doběhl konkurs, do kterého se přihlásilo zhruba 1250 lidí, takže je to ohromná práce je vytřídit. Jsou tam některé velmi nadějné a zajímavé tváře, které se zase brzy objeví na naší obrazovce. Pan inženýr Pešan z Jeseníka se ptá, jakou práci vykonává ředitel TV Nova. Já nevím, jak bych na to měl odpovědět. Asi spíš tak, že vykonává často práci, kterou by neměl vykonávat, protože je rozptylován věcmi, které nesouvisejí příliš s ředitelováním této televizní stanice. Právě dnes, když jsem přišel do televizního studia ráno v 9 hodin, tak mě zastavila hosteska dole ve vrátnici a s trošku předěšeným výrazem se zeptala, pane řediteli, je to pravda, že vysíláme neoprávněně, bez licence? Já jsem se to dočetla v novinách včera. Ty dopisy i ty dotazy přicházejí. Ptá se pan Benek z Ostrova, co je pravdy na tom, že televizní stanice Nova nemá právo vysílat, jelikož licenci na televizní vysílání vlastní společnost CT21 je tady psáno a tato licence je nepřevoditelná, je vysílání ohroženo. Paní Novotná, pan Zaoral, má televizní stanice Nova vysílací práva na své vysílání? Už jsme trošku unaveni z neustálých útoků a z neustálých problémů, které jdou mimo naší práci. Velmi rádi bychom se soustředili na to, na co máme, na vysílání, na kvalitní vysílání. Bohužel stále nemůžeme. Stalo se, že pan poslanec Přibáň v českém parlamentu vystoupil na základě dopisu Sdružení na ochranu spotřebitelů, dopisu, které jsme také dostávali, které jsme nebrali příliš vážně, protože se nám zdálo, že hovoří o něčem, o čem nevědí téměř nic. Pan poslanec Přibáň
za ODS, za stranu, která by měla podporovat soukromé podnikání a má to ve svém programu. Vystoupil s tím, že televizní stanice Nova nevysílá oprávněně, protože přece licence byla vydána na jméno CET21 a televizní stanici Nova provozuje společnost Česká nezávislá televizní společnost ČNTS. My víme, že některým poslancům momentálně se nelíbí činnost rady a projednávají právě její výroční zprávu, ale nechceme sloužit, aby jsme my jako televize Nova sloužili jako munice na odstřelení rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Zatím se ta munice hledá a myslím si, že tato munice, kterou si vybral pan Přibáň, je velmi, velmi slepá. Protože stačilo zvednout telefon, zatelefonovat na radu pro rozhlasové a televizní vysílání nebo zavolat ke mně, nebo zavolat sem téměř komukoliv do televizní stanice Nova a zeptat se, je společnost CET21, která má licenci, spoluvlastníkem vaší televizní stanice? A odpověď by byla ano, je. Je řádně registrovaným a plným spoluvlastníkem této stanice. Čili licence nebyla přenesena mimo společnost CET21, ale společnost CET21 vstoupila, jako se to děje všude ve světě, do společnosti, která provozuje televizní stanici. Pan Přibáň by totiž měl vědět, že jsou dvě různé věci. Že jedna věc je televizní stanice, která může vyrábět program, ale nemusí ho vysílat, a takových televizních stanic je velmi mnoho na světě, která může provozovat televizní kamery, jako ta, skrze kterou se na mě nyní díváte, která provozuje kabely, která provozuje vrátnici, kde se mě zeptali na ten dotaz. A pak je tu druhý úkon, a to je vlastní vysílání, to je šíření programu. A to je licencováno, jenom toto je licencováno. To znamená, a to je licencováno CETu21, který právě proto je uvnitř této společnosti. Stačilo zvednout telefon a nerozdmychávat zbytečně zase další hysterie, další dotazy, další pochyby. My už jsme těch pochyb zažili příliš mnoho, překonali jsme jich také velmi mnoho, ale už opravdu nechceme být rozpilováni. Takže k dalším dotazům, nejprve dopisovým. 70-letý pan Andres by si ještě přál vidět film Doktor Živágo. Můžeme vás potěšit, pane Andresi, ano, máme práva na doktora Živága, budeme ho vysílat, neřeknu vám ale kdy. Další dotaz. Pan Jaromír Špiler z Ostravy se ptá, bude-li TV Nova sponzorovat. Aha, to je další dotaz, na který už jsem se odkazoval na začátku. Pokud je připraven příspěvek, prosím, aby ho zařadili. Pokud ne, budeme pokračovat dál v tomto pořadu v dotazech. Takže si počkáme chvilku, jestli já uvidím tady příspěvek. Ano, už ho vidím. Vidíte ředitele Železného, jak předává velikou peněženku, bych řekl, koženou, plnou mincí, plnou 10-korunových mincí, které vy jste naskládali do našich televizních automatů. Předali jsme je nadaci Duha, nadaci pro mentálně postižené občany, pro integraci mentálně postižených občanů, proto aby všichni tito lidé, které teď vidíte na obrazovce, měli pocit, že jsou našimi spoluobčany a že žijí spolu s námi, že nežijí někde mimo. A také nadaci, která podporuje neslyšící, zejména neslyšící děti. A tohle je další okruh našeho, řekněme, sponzorství. Pořídili jsme si koně, monitor. No a vidíte, že je to nádherný kůň. Věříme, že bude velmi úspěšný. Mimochodem už byl velmi úspěšný v jednom z dostihů, o němž jsme také přinesli reportáž. Myslíme si, že podpora tohoto sportu je velmi důležitá, protože kůň je součástí naší kultury, byl vždy součástí středoevropské kultury. Vidíte, že máme nejenom půvabného koně, ale i půvabnou žokejku. A věříme, že to bude velmi dobrý příspěvek pro naši propagaci, ale také pro propagaci jezdeckého sportu, který potřebuje podporu. Takže to jsou dva nebo tři základní okruhy našich sponzorů. Znovu zopakuji, integrace mentálně postižených občanů, neslyšící, zejména neslyšící děti a podpora jezdeckého sportu. To jsou zatím tři okruhy, které jsme si vybrali pro vlastní sponzorování. A na ty první dva přispíváte vy všichni, kteří chodíte do našich televizních automatů a vyjadřujete svůj názor. Mimochodem, do těch automatů chodí hodně dětí, jsou stále pochyby, zda je tam máme pouštět nebo ne. Myslím, stále trvám na tom, že ano. Těch dotazů na automaty je více.
Ptají se nás diváci, čím to je, že kvalita těch pořadů nebo těch příspěvků není dobrá, protože je stále stejná nebo se opakuje. Je to tím, že máme zatím v provozu jenom jeden automat, nebo lépe řečeno, měli jsme jenom jeden automat, ale právě tento týden, který zahajujeme nebo který budeme zahajovat, přinese druhý automat, to je ten slíbený automat umístěný v Brně. Už vám mohu prozradit, že bude umístěn v restauraci McDonald v Brně. Takže už vám mohu prozradit i partnera našeho, který přijme tento automat do svého provozu. A budeme ho otevírat 18. května právě v Brně. Kromě toho se objevují v televizních automatech i takovéto příspěvky. Je-li připraven, prosím režii, aby ho zařadila, aby nám ukázali kousek příspěvku, který je také typický a které jsme zatím trošku dávali stranou, ale máme s tím své záměry. Neobjevuje se? Ne, zatím se neobjevuje. Jde o příspěvky, které už je tam. My jsme Ondřej a Standa. Chtěli jsme poprosit tvůrce dětských pořadů, nepouštíte ty americké akční pohádky. Možná, že ty peníze, které dáte za nákup a za dubbing, že by byly lepší dát panu Smetanovi a panu Millerovi. Víš, Krteček a Křimilek Ochomurka jsou mnohem hezčí než tohleto. Co myslíte? Ano, děkuji. Děkuji za tento příspěvek. Volá po Křemílkovi a Muchomurkovi a po dalších českých kreslených pohádkách. My se jim nevyhýbáme. V žádném případě ne. Krtečka máme v jedné reklamě ostatně, kterou vysíláme, ale to neznamená, že ho nezařadíme, nebo že bychom ho neradi zařazovali také do normálních dětských pořadů. Ale toto byl typický příspěvek, které bychom rádi viděli ve Vox Populi. My jsme si uvědomili, že sem na telefonní linky se k nám asi obtížně dovoláte. Ale pokud přijdete k nám do televizního studia, pokud přijdete do těch malých televizních studií, která budeme postupně umisťovat v různých městech, pokud natočíte svůj příspěvek, který bude dotazem ředitele, na ředitele televizní stanice Nova, pak bude všechno v pořádku. Také to takto pustíme a já se pokusím odpovědět. Čili prosím, nerozpakujte se vy v Praze, nebo vy, kteří přijíždíte do Prahy, nebo vy v Brně, nebo vy, kteří přijedete brzy do Brna, zajděte do našeho televizního automatu a položte otázku, kterou chcete položit do pořadu Volejte řediteli. Bude to pro nás další zdroj informací o tom, co vás zajímá a na co bychom měli odpovídat. Tak, pojďme dál. Paní Poštulková z Přelouče se zajímá o to, kdo obléká a upravuje naše moderátory. Je to obsáhlá kolekce firmy Steilmann zatím, částečně také Himi Jeans pro některé volnější pořady nebo pořady volnějšího typu, jako je Snídaně například. Objevují se i některé další firmy, které dodávají kravaty a podobně. Já jejich výčet tady neznám, ani je nechci všechny jmenovat. Ale samozřejmě máme zájem na tom, aby to byl jednotný výraz naší televizní stanice. Budeme v tom pokračovat a věřím, že budou naši moderátoři oblékáni ještě lépe. Větší problém je s reportéry, s těmi, kteří se pohybují venku. Tam trošičku je to rozkolísané, každý si na sebe veme trochu něco jiného. Ne vždy to ladí se základním výrazem naší televizní stanice. Ostatně stejný problém je i s moderátory, zejména s moderátorkami, které se občas zdráhají vzít si nějaký doplněk, který jim doporučí návrhář, který spolupracuje s firmami, které dodávají oděvy, protože se jim zdá, že zrovna tento doplněk nesedí k jejich osobnosti, ale sedí k naší stanici, takže jsme tam trošičku brutální a občas nutíme moderátorku, aby si vzala něco, kde se necítí úplně ve své kůži, ale to patří k výrazu televizní stanice. Tak, pojďme k programovým otázkám. Proč televize Nova vysílala penaltu kolem 10. hodiny, když na ČT1 v téže době probíhalo mistrovství světa v ledním hokeji? My nemůžeme se nechat zmítat tím, co zrovna vysílá druhá televize. My samozřejmě sledujeme strukturu programu našich konkurentů, sledujeme, co je k mání na jiných televizních okruzích, nicméně nemůžeme mávat s naším programem a s naším rozložením programu podle toho, co se zrovna vysílá jinde. Nejde to, budeme trvat na svém, vyberte si, prosím. Od toho je tu více televizí, abyste si mohli vybrat. Proto se také vytvořila komerční televize v této zemi, aby měl divák možnost vybírat.
Pokračuje s Českou televizí Válka o fotbal, ptá se pan Brázda z Břeclavy a pan Chyba z Kutné Hory, proč nejsou přenosy ze Sparty a proč TV Nova, vidíte, říkám TV, už mě několikrát upozornili na to, že mám říkat TV Nova, vadí komentáře z České televize, nevadí nám komentáře z České televize, pokud neútočí na televizní stanici Nova a na její televizní práva na fotbal. Přenosy ze Sparty nevysíláme prostě proto, že práva na tyto přenosy zakoupila Česká televize a my to plně respektujeme. Nenatáčíme pirátským způsobem ze střech nebo ze stromů záběry z fotbalového hřiště Sparty. Respektujeme plně práva. Bohužel náš konkurent Česká televize se nechová stejně vůči právům, která my máme zas na jiných hřištích. Tato válka bohužel pokračuje nevždy úplně fair způsoby. My jsme z toho velmi rozladěni. Jsme rozladěni zejména z toho, že Česká televize spojuje dvě věci, které by neměla spojovat. Jedno jsou práva na zpravodajství a tam jsme ochotni okamžitě uzavřít dohodu, ale oni nám říkají ano, budete-li s námi uzavírat tuto dohodu, my jsme ochotni ji přijmout a ty podmínky už jsou běžně dohodnuty po delší dobu, ale musíte současně nám poskytnout práva na to, co zákon nepředepisuje. A za těch podmínek my se nenecháme vydírat, budeme trvat na svých právech a znovu opakuji, jsme kdykoliv ochotni podepsat smlouvu s Českou televizí vzájemně o tom, jak budeme respektovat práva toho druhého ve zpravodajství. Tam ano. O těch druhých právech jsme ochotni jednat, povídat si, za jakých podmínek povolíme například, aby záběry z těch hřišť, na která máme my práva, byla užita v nespravodajských relacích, například v soutěžních anketách, jako je Gol měsíce, to Věru není spravodajský pořad. Ale jsme ochotni jednat i o těchto otázkách, ale nejsme ochotni o nich jednat pod nátlakem. Podepíšeme toto, když vy nám dáte velmi levně toto. To nejde. My máme stejný zájem o zápasy Sparty, takže máme zde vzájemné zájmy a myslím si, že se brzy dohodneme. Já aspoň věřím, že už konečně ano. Paní Jírovcová z Kolína se ptá, ne, říká, že chtěla by poděkovat za film Už zase skáču přes skalu, že také jsme se rádi podívali. Budou se vysílat další seriály o počítačích, ptá se pan Lukáš z Olomouce. Ano, v odpoledním bloku v pořadu, který se jmenuje Nova expedice. Paní Horáková z Prahy 10, zda by nemusela platit koncesní poplatky za ČT, když se dívá jen na TV Nova. Už jsem odpovídal několikrát, plaťte dál koncesy. Koncesy platíte za provoz televizního přijímače. To, že parlament přesunul tyto prostředky České televize, je rozhodnutí parlamentu. Nevztahuje se přímo k tomu úkonu, který vykonáváte tím, že platíte. Prosím, plaťte dál, ale dívejte se, budeme-li vás zajímat dál na televizní stanici Nova. Co je s klubem Nováků, který jsem sliboval a jestli už máme chytré Nováky, ptá se pan Novák z Prahy 6. Klub Nováků rozjedeme od podzimu. Příprava každého pořadu, zejména takto koncipovaného, přece jenom nějaký čas trvá a počkejte ještě do podzimu. Chytré Nováky máme, byli jsme velmi příjemně překvapeni ohlasem například na film Všichni dobří rodáci. Český film, náročný film, podle našeho vlastního průzkumu, který děláme, se na ten film dívalo 4 450 000 lidí. To je ohromující počet a naše poklona všem Novákům i nenovákům, kteří absolvovali tento krásný a náročný film. Už mi tu signalizují poslední dotaz, sáhnu jen tak namátkou. Praha 4, paní Bartáková, proč nebyla ve filmu Všichni dobří rodáci reklama? Vidíte, zase dobří rodáci. Už jsme to také říkali, do filmů, u kterých nemáme souhlas autora nebo vykonavatele autorských práv, nezařazujeme reklamu. A to je případ velmi mnoha českých filmů, protože čeští autoři se zatím zdráhají nechat si rozdělit film na samostatné části, abychom do něj mohli reklamu vkládat. Proto to respektujeme, budeme to respektovat i dál, budeme se snažit chovat se korektně ke všem tvůrcům, ke všem autorům, i k vám divákům a vy, kteří máte nějaké dotazy, nerozpakujte se znovu volat, psát, ale už také navštěvovat naše budky nebo naše televizní automaty Vox Populi a položit otázku. Děkuji vám a nashledanou zase za týden.